to it. Things are heating up here. I wonder if Atlas has taken off his jacket yet, or if he's still in his full three-piece suit. Blue side je OP jenom tehdy, pokud máš hrozně moc OP chump. Nedali ban, pozor. Must ban. Oni chcou scanner first pick. Já nechápu tu Zaju ban, halo, Wii U. Ty vole VTF. Zase jdou hrát do Joneho. Jo. Teď přijde Nebo Jax ban. teď možná budou tradeovat Aurora Ione, možná Tome. Možná. Oni zabanou Banou Ione. Ash, možná je to tak, ano. Ne, teď zabanou Auroru. To se dělá, protože to... A teď vemou Ash. Protože nechceš ten trade, no, to jsme byli taky donuceni. Jo. Když nehraješ Auroru mid top, tak musíš... No já vím, že jste to banovali. ten trade first, tak moc dostanou Ash first pick Skarner. Skarner! Klidně hrajte Gina do Ash, pokud nechcete hrát. Dvorci, připravte si emote. Jack si to. OP. Ani pik, ale víš, co je zajímavé, že banuli Nidley. Že to jsem čekal, že budou chtít first pickovat Skarnera, aby vzali Nidley, a že mají banou to Nidley. Nevím, já si nemyslím, že Nidley je dobrá do Skarnera, by the way. Proč si myslíš, že Nidley je dobrá do Skarnera? Oni prostě banou Nidley, protože je to kaněm. Moci, Skarner, furt tam není ten Skarner. Skarner. Halo. Vzali Ahry. Mně je zlé. Však Silas je open, oni vemou Ahry. Není to weird? Mně je A zlé, oni to pikou, aby je Faker neměl Ahry, protože Faker Ahry je po piči insane. A tak co? Tak mu dáš Ahry. Máš Skarnera a budeš mít Skarnera. Ano, to je právě divný. A už je tam zase až Renata. Jo, možná Renata je grow. Možná kvůli tomu nechci hrát Skarnera. Protože já jsem říkal, nebo já jsem to říkal svým týmově a oni byli říkal Renata je dobrá do Skarnera. Myslím si to. Takže pokud GenG teď napikuje Skarnera v celým draftu, tak jsem měl pravdu. A hraje Nocturne Jax. Tomáš není slyšet. Blbý. Ale no. Blbý. Co ti na to řeknu? Máš smůlu. Tak. Jsi slyšet, to No a co piknou ještě? Ale ty Renata jako neuprotektí Ash proti ty vole Ahry Jax Nocturne. To nejde. Proto nechtěli piknout toho Skarnera, víš? Zabanou Silasa, ne? Nebo? Silas tady není moc dobrý zatím, ale... No, Silas není moc hezký, ale furt by to mohli banit. Oni budou banovat junglery, ale... Ti to banou. Ne, to banou je zase, okej. Budou zase hrát Zigzla, nebo co? Myslíte, že Zinza je tady moc dobrý? Co? Co se Zinza Co? Zinza sucks. Co máš se Zinzinem? No, Zin tady není dobrý. No, hrozně špatný, proč No, říkáš? no protože jsi říkal, ale něco o Zinovi. Ne, Zix. říkám Zig z Leona, jestli bude hrát. Ne, ani vůbec říkal. A min Jin by byl taky dobrý. Jin prohrál každou hru asi 14 her po sobě. Na Worlds. Už to konečně přestali pikovat. Jo, úplně to dog shit. Já jsem to říkal celou dobu. A oni kvůli tomu nerfili Jina v solo queue. Jo? Jo. Ale ono to nebylo good nikdy. The question is, what plan have they got for Canyon Chovy? Let's just see. Kde je Skarner? Akali by byla huge, ale nevím. Skarner je docela dobrý podle mýho pro T1. Just saying. Skarner je dobrý pro T1. No byl by dobrý, kdyby pikli něco jiného než Akali, vole, teď už ne. Akali no, to je klasik T1. Dejte si panáka, ať máme hitpoint mužku. Ne. A co vezmete? Barda, nebo co vezmete za supporta? Bard je docela dobrý.
To tam máme do té Renaty, co? Jo, je furt broken. No, ten T1 draft je takový jako... Je takový divnej trošku. Ale jako dá se to zahrát. Gragas je mega dobrý do Jaxe. Si nakazil. No, Jax prohrává do Gragase, je to Zeus Gragas, to je mega good. Ale jako ty čampové nejsou dobrý, on tam ne, Gragas není dobrý do Ahry ani do Ezreala. Vi a Kali je, jako dá se to zahrát v vodě, Ashe, Renata neudefuje prostě podle mě Rel, Ahry, Nocturne, Jax. Ale víme, nebo i když s Gragasem to udefujou. Dal bych si na píček. Já bych si taky dal na píček, já nevím, jestli to je z toho, jestli jsme se najedli a pak jsme si dali na píček. Ne, to mi nedělej, Pojď se mnou, já povám. Nedělej mi to. To mi by taky zajímalo, proč jsem tak unavený. Vždycky, když se najím, tak jsem pak úplně monstru unavený. Foodkoma, no to jo, ale tohle je třeba představ, když máš foodkoma, tak tohle je ještě horší než foodkoma. Tohle je reálně, ty vole, dvakrát horší než foodkoma. That they were rolling on, right? This was a T1 that was sweeping a series. This time, they have to utilize it to come back from a deficit here after losing game number 2. But here we are onto the Rift. See whether they can make it work. Gonna be looking at the lane assignments. Also do know Chovy going for a grasp again. Would expect him to try and Veny, ahoj. Tak já se slumím, protože to máš tady. Tome, a kdy přijdeš? Dáš si 2minutový napík? Jo, 2minutový, dobře. Tak. Uvidíme, jestli bude lane swap, asi jo. Kamera, jo. Pardon, lane swap. Tak to je scouting div. To je coach div. To je coach div. Oh můj bože, ne. To ne. Spotting Zeus out. I don't think Chovy's flash was necessary, but he committed it anyway to guarantee that pick. And GenG start off game 3 with first blood. To je blbý, to je hodně blbý. Tady Zeus dělá vždycky to stejný a nějaký coach to prostě spotnul a řekl tomu týmu GenG. To je OP. Moc banujte ale ty GenG fanoušky, správně. From the start, something you're going to be very happy about just in what it means for your spikes, because obviously it doesn't really give you any combat stats early, and in this lane, Lahens and Pays are just playing to clear the waves, don't be diveable. Najednou všichni spamou GenG, jasně. Tolik GenG fanoušků to není. One man spam. Máme víc lidí než jeden člověk, ne? Ty jo, ale jako... Uvidíme. Ten jeden kill, zatím nic moc to neznamená, ale uvidíme. Spíš jako morálně to je takové blbé. Dive nemůžou, Vaj to nestíhá. Ale vzít jeden pláteček by mohli, ale tak pláteček je tyhle, to je prostě 60 goldů, to je úplně hovno. Když to šeruješ mezi dvouma lidma. To je tak huge, když ty vymeš dva pláty s dvouma lidma na botlane a dva pláty solo na top lane a reálně to vemeš jako stejně rychle nebo i rychleji na top lane, tak je to hrozně velký rozdíl v goldech. Can pick up a bunch of farm underneath the turret. That's going to be okay. As Faker only hit by the non-true damage part of the Orb of Deception after a couple of abilities go his way.
Má ještě podku, Faker má ještě jednu podku, jo, Doran shield a podku, on abuse second wind. For the Akali, just because the bonus movement speed from the W makes it very easy to sidestep the E from coming out from the Ahri. The problem is, when you go for the electrocute over the fleet footwork, it's very easy for Chovy to kind of chip away at your HP bar when you're trying to farm, and it means the Faker's in this awkward spot where he now needs the wave to bounce back into him, which is happening, fortunately, but it's this weird, awkward middle ground where he's now relying on his Doran shield to kind of mitigate and heal back up. Borce, já jsem dostal ADHD. Chcete vědět, na co jsem dostal ADHD? Absolutně nevím, jak jsem dostal ADHD, ale dostal jsem ho. Nechcete to vědět? Tak já se nezeptám. Hraje. Len zahraje všechno, ale... Which is just farm, and even though they don't spot him directly, if they see his top side, he's down, will know that he's on the No jako není moc. It's an early game nocturne, not really. Mají first blood a dostávají hrozně. Keen is actually in a really awkward spot. Pojď jápovat. Not looking good, already. Já se musím nějak přestat zývat. And owner is on the top side of Spal jsem 10 hodin, dal jsem si kafe, dvojitý a stejně jak zívu. Jinak moc mě nevadí, že tam lidi spamujou emoty. Mně to líbí. Jako z hlediska draftu prostě. T1 má mega winning bot a mají winning top, no. A mají no. A Nocturne je champ, který před level 6 jako neovlivní. Ne no, vůbec ty linky. Jo. Jsem překvapený, že mají same CS na botu, což je divný. Oni měli first blood, ale level 1 i s tím first bloodem dostali zone. Dostali hodně zone. Ajajaj. Má TP je ten, no. To jo. Oni jsou vojí jab, nebo co tady dělám botlinka na midu? Jsou grubíci, ne? Vojí. Jo, a Faker půjde na botlane. To byl jeden, vole, drift. Jej, Akali půjde na botlane a bude mít proč šel zpátky? Kdo? Tam Faker byl tady a pak Shurikenem šel zpátky z nějakého důvodu. Jsem myslík, no. To je dobrý, Akali nedivnou. Jo, Akali nedivnou, mají TP, tady to zahráli dobře. A už můžou jít na bot zpátky, protože nejsou contestěný. Jo, takže White to vezme alone. Hoší Jack se nedivnete. Až jde pro co, pro kitku. Okay. Oni jdou divovat. Nevím, ty vole, spíš možná... No, ještě na to? Já vím, ale já si nemyslím, že divnou. To je prostě jenom, že ho chcou forcenout out of lane, nebo něco, já nevím. Nebo hitovat pláty. Tohle je zvláštní. Já Ash kurva na topu hoší. Nevím, ale je to zvláštní. Oni chcou jako denajnout vlny. Jo, chcou denajnout vlny a divenout, ale já si nemyslím, že ho můžou divenout. Nemůžou. Až ztratí jednu vodu kvůli tomu, to je divný. No, jakoby nestratí, protože to vzala Gragasovi trošku. No, ztratí druhou vlnu teď na midu. No, Gragas tam bude týpovat, podle mě. To se to nechance. Trochu chouknul Guma. No, to mi vysvětlí, co tam udělal, prostě Guma. Ano. Druhá vlna lost na midu. No. To už dostane jenom range miniony. A ještě spálili TP. A jako Gragas je happy hrát do Jackse. Já nevím, proč vůbec forcujou. Já taky nevím, že Gragas je happy do Jackse. Má arrow, toho možná zabijou. No, oni ho zabijou. Boom, nice champ, bro. Nice champ, man. I guess T1 jsou that smart. Víc jsou Jakin. Že prostě baitnou, že jdou reset a Kane dostane arrow.
On nemá TP, nemá, no. Čus, Aleš si jde natáhnout. Bucks. Ty vole, Bucks, čus, to si děláš srandu, to už je taky OG. Hoši, já jsem tak nějaký unavený, já bych si dal na pík, já si myslím, že jsme unavení kvůli tomu, že nejsme hovna a v posilce jsme si dali pořádně. A já díky tomu, že jsem byl hovno teď poslední měsíc a nic jsem nedělal, tak velký špatný. Bucks čus, no. Aleš dal prostě jedno Bucks čus, hoši. Já si spinknu na 5 minut, já stavím příkladu. Tak já jdu do židličky. Za 5 minut přijdu, zase typuješ spinkat, jo? Já jdu do židličky. Jenom mi řekni, kdy se bude splavnit druhý grubíci. Neřeknu. Na druhý grubíky vstanu. Na Cersei. Za 3 minuty. There's a reason why Gumayushi went deathless for so long, and he still only got a single death to his name, even though GenG absolutely stomped. Yes, it is. And it's a situation where both teams just play the map very well. They're constantly fishing for opportunities. No a oba dva team kompy mají za úkol to stejný. Press your buttons, go in, one shot someone, win team fight. A minute away, both junglers already setting up some vision around the top side of the map. Keen, I imagine he wants to get a quick base in before the objective spawns, but that could be a window for Guma to already then push out mid and then set up on the top Mercs side jsou tak river. drahý teďkom, to je tak prostě shit item, to je hrozný. Podívej se, co má za itemy Akali. Zeus! Zeus! Baby! Nothing, jenom prostě ten matchup takhle funguje, není to solo kill. Ježiši. Ježiši. Grubíci se spamnou, ty jsi měl hál, vole, když se spamnou už teď. Co? To už byly 3 minuty. To nebyly 3 minuty. Byly 3 minuty. Nebyly chat, bylo to 3 minuty, vole. Tak jsem připraven na grubíky. Hele, bude prostě vyhrávat vždycky blue side, nebo co se tady děje? Bude. Ale já fakt nechápu, proč GenG pikli rel, jako takhle. Řekl si, že to fight je, nevíš, že bude broken. Kámo, zatím... Pozor, fight! Typy! Oni jsou nachystaní, ale oni to nevidí. Oni tady jsou ve dvou. Není to double. Je to double? Není to double. Ale dobrá Renata ult. Wait, Dobrá Renata to ult. úplně posmurfila. Posmurfila jak blázen. Carry a bráško. Kámo, ale prostě... Carry a ještě... Akali má druhou ult? Má ještě? Nemá. Má. Nemá. Mrtvý, nevím. Ty pič. Hele. T1! Prostě nejhorší problém zatím, co vidím téhleté sérky, je, že z nějakého důvodu GenG má mental block proti T1 botlane. No, protože jsou T1 botlane. Banujou 3 ADčka, banujou Zayu, banujou Ashe, banujou Kalistu. Když dostanou Ashe, nemůžou proti tomu hrát, protože piknou blind Renata nebo něco. Máš 6 voidů, vole. Dívej, jak to gryžou ty kurvy malý. Malý. Takhle gryžou, jak keša gryža, vole. Wow. No a To je prostě broken. oni piknou Renatu, oni do toho piknou rel na 5. Proč nepiknou Barda nebo něco takového s Ale Ezrealem? Keria Renata je nejlepší Renata na světě. Ti říkám, on prostě bufferuje strašně dobře ultimátky. On to buffernul, viděl jsi to? To je hrozně broken. Ale já nevím, mně prostě přijde, že Renata je broken, prostě broken champion. Je to broken nikdo to champion. nehne. Je to broken champion. A Fakerovič tady dostává kiličky, nice. Reky. A proč je ta kamera víc narekla se než na ty kouče? Pojďme T1. Jako, T1 vyhraje tuhle sérku, já vám to říkám. Z první hry hnedka mají problém prostě, že Gumayushi Keria, mental block. To je úplně to stejně, jak když my hrajeme proti G2. My musíme prostě banovat 3 ADčka většinou, protože všichni jsou mental block proti jejich botlince, protože si myslí, že je to nejlepší botlinka. Ten pocit neznám, já znám jenom, že mě lidi banovali 3 AD. No. To je 6 voidů, let's go, let's hit it. Ale víš, jak je broken, že těch 6 voidů, protože to ignoruje ten armor a magic resist, teda ty turety, že jo?
No. A to, že to je, ta tureta má 300 armor, ale oni to one-shotnou anyway, protože prostě A hitujou 4 spavnuje lidi to, blbíci. a spavnuje to ty malý Jo, sráči a ty to aplikujou taky. To taky aplikujou, no. To hovno. No. To je prostě game over tady. Já? Hej, ty gruby, oni Teď to musí nerfnout. dají TP na to. Ne, nemá akalit, já nikdy nepoznám, jestli mají nebo nemají Nemají. TP. Gragas jde na Zeus top. má TP. Dej defend topu, vzal jenom jeden plát. Ify. Kámo, 3k gold div, ty čo. A Keria má 1200 gold div, protože jak hituje ty pláty furt s tím, aby aplikoval ten... No, Lehens by the way dneska není jeho den. No, čoukve. A jako neprohrává ty hry, on prostě jenom jako nic nedělá. No, Heralda dostanou. Jak chceš fajtit Heralda? Actually, oni mají itemy aspoň. A Jax je píslou, Gragas je píslou. Že jsou dobře kastři na hlas, nemůžou nebo fightit. mám vyclomit. Nemůžou fajtit, no. A nemůžou ani diveovat T1 bot. Guys, Gragas je dobrý. Zeus, you have one job, mate. You have one fucking job. Ne, oni dají TP, že jo, aby to právě neto. A to je jedno, to je irrelevant. To hraje hodně Ty safe. jedničku mid a ty dvojku top. Hraje to hodně Proč? safe. Prostě hammer. No, oni to vždycky dávají na mid, pokud můžou vzít mid. A mají 6 voidů, takže tohle je dead mid. Teď to rozkouše. Ty grubové. Počkej, Lehens je dead. hands into air. A vemou Press button, dalšího, vemou druhýho a chargeou druhý. Já bych na top. Kerio to směl driftnout, ty debile. Ty vole, dead. Dead. Udělal chybu, ale tam jak je to quick. T1! Takhle jsem si to taky představoval, když jsme měli Vivey. T1! Ale A nějak... ještě vemou tier 2, ty pičo, to je turbo stompos. El Stompino. Call the ambulance. Call the ambulance. Call the ambulance. To je stomp, 6K. kámo, to je 6K. insane. GG. Hele, Ale už to převezme. ale víš, Blue Side je broken, kámo. Oni mají lepší přístup k těm grubíkům prostě. Blue Side je broken, protože tvoje botlínka pikne Ash a ty se counter pikne. Jo. Tomáš už se na to nechce dívat. Já nevím, proč banou Zaju, to je hrozný. T1! Mám? Já nevím, jak se to, já si nemyslím, že jde připojit druhý headset. Tady do Ne, ale já mě přestal fungovat ten můj headset. Tam je headset. Bezdrátový. A ještě mám tady nějaký bezdrátový. Nevím, kde k tomu je ten. Někde tady je, nevím kde. To me, because they do love this side of the map, and they are demonstrating to us that in this series is not going to be any different. Chceš jiný headset? Kámo, 5 her, protože prostě Blue Side je broken. Není to 5 her. Já si myslím, že T1 vyhraje 3-1. Uvidíme. It is absolutely night and day, and Zeus on this Gragas in comparison to the Maokai. OK, to je dlouhý 3,5 vteřinový arrow, ne, mám Mercs, nevermind. Představ si, že ti coinflip vyhraje hru, jaký coinflip? Tady je prostě v prdeli, jak group jsou broken. Grupy jsou hrozně OP, měli by je nerfnout. Jinak musíš hrát, každý tým musí hrát early v teamfight kompy a fightit gruby. Coinflip, jo, jakože vyhraješ coinflip a jsi kvůli tomu blue side první hru, jo, to je insane, no. Ale T1 je to souzeno. Pome, T1. Jenom musí vyhrát příští hru na red side. Nádhera, pome. Škoda. Ty vole, jak to chaseuje, to se posral. To je, maje. Boom, Nocturne je dead. Dobrá ult, dobrá Renata ult, dobrý je vychaseovali to nádherně Kery a Gumayushi.
Tady je to hrozný bot div. Tahle série je hrozný bot div. Keria smurfí jak kokot. Každou hru smurfí ten blázen. 2 hry s Ktou, 2 hry s Renatou a legit Keria a Renata je tak broken, on to hraje tak strašně dobře. Botlane klasika, no právě, já to říkám z toho důvodu, že právě jako celý Worlds byl top div. Celý Worlds byl o tom, že to top jungle mid vyhrává hry. A dneska tahle série je poprvé botlane div. Poprvé. Za celý turnaj. Keria to hrozně smurfí. Je jako úplně turbo smurfí. To je nádhera. 2-1. To je škoda, že tady neto. Tady byl dobrý call od toho, od Vaja. Keria používá tu Renata ult a je jako engage. Renata ult je hrozně broken. This guy, when he plays Akali at Worlds, it's just a beauty to watch. As we're straight into it once. Co dělá tyhle, Keria? Já ho tady caster kursnu. Ne, je to faker. To je magor, kámo, on to nabejtí celý ten fight. S bailoutem. To je crazy. Keria prostě není z tohohle světa. Keria doesn't even die, gets the full value from the bailout. The TP comes in, and they're not gonna relent. První support, co v LCK vyhrál MVP, by the way. MVP of the season. After another. T1 is just crushing GenG with their wallets Ne, úplně crazy. GenG admirably tried to find the pick, but you said it yourself, Atlas. Keria way tankier than they were expecting. And while they expected to one-shot Keria, he bought enough time to allow T1 to collapse and turn it around. Now, the Baron is on the Rift. Another bad fight for GenG will result in that objective falling. And you can see the vision coming through from the hands. He chopped 3 wards in a nice little triangle. To je crazy, tenhle stomp. To just try and make sure they have. Ta hra minulá byla taky stomp, no. Tady je problém, fakt, to je prostě problém. V těch hrách je problém, že gruby jsou tak broken a že to, kdo vyhraje early game, tak vyhraje hru. Že to hrozně ovlivňuje potom, jak bereš pressure na turetách, na sidelane. Jsi potom na sidelane broken. Ty vole, Lehens. Si docela říká o to, aby umřel. OK, Nocturne, on je dívala zase. Aha, dobrý TP. Flank TP od Chovy, ale. Keria nebyl s Gumayushem, takže Gumayush umírá. Dobrý flank, ale zase furt jsou healthy, furt můžou fightit bez gumy. Můžou. To bude 5. You're completely right, Atlas. Losing Guma is a lot of the damage gone, so T1 have to be a lot more careful. Faker had his ultimate available, but they chose not to take the fight any longer. A crucial flank from Chovy. He's been largely invisible in this game, quietly farming on the side, but you look at his itemization. He is on, I mean, he's ahead of Faker in terms of itemization. So there are still avenues for GenG to turn this around, but they need to find more picks like this. Tady byli split mutít a to TP flank, ten TP flank byl dobrý od té hry, jak se měl Chovy. On by to přežil, kdyby ho netý flanknul. Tohle je poslední rok, co spolu hrajou T1, asi jo, hele, v tomhle rostra, asi jo. A zase jako je tam malá šance, že když zase vyhrajou Worlds, tak by možná spolu zase zůstali, jak minulý rok. Ale už si myslím, že to je poslední. Protože minule to tak bylo taky, že jakoby už spolu neměli hrát, ale díky tomu, že vyhráli Worlds, tak se jako semkli a řekli, že ještě jednou udělají. Crucially, the dragon is completely exposed. The bot wave has been pushed in by T1. Faker commits his ultimate. Faker out, typiče, byl by to GOAT mood, kdyby Faker vyhrál Worlds a pak dal retire. Na Jirku Krále. To by byl GOAT move. Leaving the mid lane exposed, T1 get the objective and now they can turn to the dragon.
True Shot Barrage is going to spot that that's exactly what T1 are intending. Only going to start that one up, but you can see Keen so far away from this on that bottom side of the map, and it's because the map is so incredibly wide and dark that it's very difficult. 5 Worlds by mu nikdo už nevzal no. Jako 5 výher na Worlds by mu prostě nikdo už nevzal. Faker musí jít na vojnu, nemusí. Dostali výjimku. Byli na asijských olympijských hrách, vyhráli a dostali výjimku od toho. Tady, catch. Oni se tady snažili catchnout prostě asi Gumayushiho. Dobrý arrow. Ale bylo by dobrý, kdyby to hitlo někoho jiného než právě tu rol, která byla dead. Crucially, in all of this, while the trap was turned on its head, notice that Chovy has a 2-level lead over Faker. He has been overgrouping, and he has been denied a lot of farm. Even that top wave just now, he conceded over to Zeus to make sure that he was getting the resources. And while there are advantages across the board, Chovy... Nejlepší na tom je, že jako Akali je 2 levely behind, ale je to irrelevant, protože stejně one-shotne všechny v enemy týmu. Then there is an avenue back into this game for GenG. Shutdown na Akali, když je 1000 goldů behind, je to hrozný, ty shutdowny. Díky bohu za ty nový shutdowny, ale trvalo jim to strašně dlouho. Může vyhrát GenG late? Může, ale jako může samozřejmě, že jo. Ale musí udělat T1 chybu teďka. Chytit nějak Gumayushiho bez flashe, když tam nebude carrya například. You gotta have to really respect it. Not really the same for the Dragons, but that, even if you end up going for that, as dangerous as a 4 Drake Hextech Soul is, that's 8.5 minutes from now. And at that point, the gold lead isn't going to be quite as useful. I think T1, they're going to look for a pick onto someone, turn that into Baron, and truly break the back of GenG. Well, Chovy hasn't been back to base in what feels like a decent amount of time, because he's been sitting on exactly these items for the last, what feels like 7 minutes or something like that. But now GenG are poised, they're in their jungle, understanding that T1 do want to look for this Baron. They do have control vision of the area. They can get over these walls pretty comfortably. Zona going to dive into the back of the pit, take down that ward, and now T1 are going to start this one up. To rašno, zase přemají damage, ne, hodně velký. Ale oni ví, že to jsou na Baronovi, protože ty castři to okamžitě hypujou, že jsou na Baronovi. To slyšíš i v těch sluchátkách. Tohle je nejhorší na těch venues. Že ty prostě poznáš, že když se dlouho nic neděje, tak prostě poznáš, že enemy team je na Baronu, i když nemáš vizi. Protože prostě ti castři jsou moc nahlas. Kde je to máš? Šel na svoje PC, protože ta hra je over. Šel si dát pauzičku. My se tady střídáme po 5minutových pauzách. Publikum začne prostě dělat randál a ty víš, že se něco děje. Only picks up a needlessly large rod, so maybe it hadn't been as long as I thought. The intensity of the game might be attributing to that one. It's a surprisingly tense game, considering the gold deficits that GenG find themselves in. And I really do think it's because you just keep looking at Chovy, you see how to jako proti tomu publiku se dá dělat ty buffy, víš, ale to nechcou dělat Riot. T1 though, doing what they've done all game. They move into GenG's jungle and say, by the way, this belongs to us. Please vacate the premises as we take all of your jungle camps. Yeah, and this is the thing. This is the slowly but surely drawing. Ten buff, taková skleněná kostka, přes kterou nejde slyšet. A jsou v ní hráči. Dělá se to třeba v Dotě. And this time around, not necessarily doing so as much, but what it's doing is giving Pays time to get farm, giving Chovy time to get more levels and farm himself. To teď říkal Kejdrel, že mají šum ve sluchátkách. Ty máš šum ve sluchátkách, stejně to slyšíš přes mikrofon. To pick up na ten mikrofon. Já jsem to zažil jako hráč, já to vím. Nemá to už dávno skončit. Oni to hrajou safe a snaží se prostě získat 3 itemy a vzít barona bez fightu. Nechcou riskovat, protože jako ten fight můžou misplaynout a prohrát. And the level 60 now hit, as you pointed out, Chovy is getting those free items hit.
Ty jsi to ale naposled zažil v roce 98. Hele, držte hubu, kurva. Já vidím ty headsety jsou úplně stejný, jako na kterých jsem hrál já. A je to úplně stejný, to je furt to stejný. There's got to be a point where the inhibs have to start falling, or the Baron has to be threatened as the check comes through. Obviously, quite early, not really going to spot anything. Those two dragons were so valuable because it kind of just bought them time. They can choose. Tohle jste vy dva, když komentujete s bráchou. Hele, vsuvka, protože se nic neděje. V noci. Někdy přece musí spát, není to nad člověk. Ne, mají techniku, uvidíte. Jeden taxi, jedno číslo, jeden řidič a dva řidiče. Kdo pak rozezná jednoho Korejce od druhého? Jo, to jsme my s bráchou. Tome, pojď, potřebuji vystřídat. Kámo, podívej se na to znova, jo. No. Tohle je 5P. Ty vidíš těhle těch Ano, je to dog shit. Ty vidíš těhle těch 5 champů a pikneš rel. Okej, tak mě zavolej, až nebudu mít další drah. Ne, čau v melíčku. Pojď japovat, kurva. Hayes is no stranger to it. This was in fact one of his first mains that we ever saw. Him in Challenger is something that Chronicle will not shut up about. Well, I was going to talk about it actually, but thank you for being That's good. That helps. That goes with the bag. Well, smart. Well, no, I don't have to. I feel like you've cast with him before. Yeah, no, I've seen him around. Every now and then. He looks like an imposter. He looks like Chronicler from back in the LCK, but he's got this mustache. Můj děda říkal, že si mu tenhle headset doporučil na vojnu, je mi 21. Věřte, nevěřte. Je to pravý příběh, anebo lež? 100% is going to have to play towards that soul. I know that in theory you can do the, okay, you get soul, we get Baron, but it's Hextech soul. We saw in the previous game how hard the game becomes to play out, and Guma's volleys alone are going to be an absolute... No kapesníku, ještě řekni, kdo tě zmlátil, že tě zmlátili nějací 15letí čávos na ty stodolní. To je na tom ještě to lepší, že jako sejmuli 15letí. Ano. Proč je tady blbá Real? Rena tady countruje a nemá jako koho engageovat. Gragas countruje Real, Renata dobrá do Real. Akali nezaultí. Maj ho! Ale Gragas naintil. Akali je broken, skočí přes 3 zdi, vole, čus. OK, dobrá Renata ult. A Oner běží. BAM! Cítí to, borci to cítí! No budu křičet, musím to hypovat, ty koko, nevíš jak funguje streamování, musíš být loud equals funny. Ano, gypsy pravidlo, prostě, ano, můžeš říkat gypsy pravidlo. Já jim říkám, svýmu týmu vždycky říkám, když třeba mají problém s kom, nejsou slyšet, je špatná jako tonalita nebo... Ano, tón hlasu. Gypsy King Rule, no. Ten nejhlasitější vyhrává, ty pičo, dobrý sidestepy. Nejseš moc hlasitý, neposlouchám. Let's go, sendnuli to, okamžitě to sendnuli. Oner aura, dívej jak má, vole, diamantový necklace a jacket, to je aura. Takhle taky budu nosit ty jackets, bez těch rukávů, jenom tak přes ramena.